Dámy a pánové, vítám vás u tohohle smutnějšího videa, bohužel smutnějšího, jakož dneškem končí česká aerolinie ČSA. Po 101 letech končí a my si musíme každopádně určitě zalítnout let, který bude poslední, což je let z Paříže do Prahy. Dnes jsme tu v trošku smutnějším nastavení, jelikož já jako milovník ČSA, tohle bohužel je pro mě smutná zpráva. A dneska teda poletíme do Prahy z Paříže, poslední let ČSA, máme tady krásně zataženo, máme noc, nebo spíš podvečer, bohužel ČSA poslední let uskuteční večer. Takže ty výhledy dneska nebudou nic moc, ale já to chci udělat podle reálu. Každopádně musíte vynechat faktory, jako je třeba výška, dráha na vzlet a dráha na přistání. Samozřejmě i počasí, tohle jsou faktory, které nemůžu ovlivnit, jelikož to přenatáčím. A každopádně to nenatáčím ve stejný den, kdy se tento let uskuteční, jelikož bych to nestihl sestříhat. Takže jak jsem řekl, dneska máme teda, kolik máme hodin? Máme nějaký skoro 7 hodin. A letadlo ČSA by mělo zlítnout v nějak ve 8:45 nebo něco takového. Takže to zdrží nebudeme, rovnou tu dáme boarding, ať se lidi nabordujou. No a my to taky nebudeme vůbec zdržovat. Tak tady máme Paříž do Prahy, flight number máme OK 767. Tohle je přesně i flight number, který poletí ten poslední let. No spíš tohle je označení, který se lítá Paříž-Praha, takhle. Cost index máme 30, no a cruise flight máme 370. Tuto informaci čerpám z posledního letu ČSA do Paříže, nebo z Paříže spíš, kdy letělo ve výšce 370, jak to bude v realitě, to nevím. Tak pasažery už tady konečně máme. No, jedny z posledních pasažérů, doufám, že si uvědomujou, no a spíš ne, ale to je jedno, že letí v posledním letu ČSA. Dneska tady máme 180 pasažérů, což je nejvíc podle simbriefu, co můžeme do toho letadla nacpat. Takže dneska výjimečně poletíme s plnýma pasažérama. Tak, runway tady v Paříži vzlítávací máme 27 levá, což je úplně někde jinde. Asi máme tady krásně ranu 5A. Tak v Praze jsem dal normálně ILS 24, nevím, jestli to bude 06, ale klasicky 04 tam dáme. A star máme LOMK 7S. Takovýhle je teda departure plán a takovýhle je arrival plán, kde jo, tohle myslím si, že i normálně lítají v reálu. No, takže pohodička. Uvidíme krásně letiště Praha, jak bude svítit, tak to určitě bude zajímavé. Tak, jak jsem říkal, tak dneska máme 180 pasažerů, což, jak mi to tady ukazuje, tak bychom měli mít plno úplně. Skoro 4,5 tisíce kilo karga máme, no a 7135 kilo paliva. Tak, AV na rychlost máme 135, rotate 148, AV 2 máme 151, flexu temperature máme 58 stupňů a klapky máme 2. Mám tu teda 13 stupňů, jak jsem říkal, tak já to natačím asi týden před posledním letem a ty podmínky počasí můžou být úplně jiný. Jo, třeba nemusí vůbec pršet. Každopádně já to musím tak přednatačit, jelikož bych to pak nestíhal. Mám toho docela hodně. Každopádně tady mi neukazuje vítr, kolik máme. Každopádně máme 190 stupňů, 11 notů vítr, což by mělo být i úplně v pohodě. Tak jo, no, takže dobrý den, vy budete obsluhovat dnešní let poslední. No, jak se můžeme podívat, tak dneska máme fakt jako plno, nevidím vůbec žádnou prázdnou sedačku. Takže parada, užijte si let, my tu krásně zavíráme. No a kouknem teda ještě do tady message, tady máme loučit, jasně, jo, tady máme různý ty informace, kolik máme váhy, kolik máme pasažerů, jasně, potvrdíme to. OK 767, neboli poslední let, máme teda označení dneska OK HEU, což nevím, jestli bude lítat v realitě, ale je to dost možný. Jo, tady máme nějaký cargo, tady máme taky nějaký váhy, palivo, jasně, a tady máme taky nějaký váhy, jasně, to taky potvrdíme. Takže zapneme fuel pumpy a zapínáme APU. Tak jo, APUčko máme teda nastartovaný, ještě si dám Q&H. No a můžeme ještě ne počkat. Odpojíme tady shock and counts, GPU, no a teď konc můžeme dát krásně prepare for pushback and departure.
No a my teda budeme chtít pushbackovat. Aha, to je novinka, já jsem myslel, že to bude normálně doleva doprava, teď je to west a east, tak to je docela pro mě novinka, no. Každopádně budeme chtít pushbackovat na west, dáme pryč. Parking brake, APU bleed máme, zapneme beacon light, engine start a startujeme engine number 2. Ladies and gentlemen, welcome aboard our Airbus A320. Please pay attention to illuminated signs and crew following safety procedures. The safety card found in your seat pocket contains important information about exit routes, oxygen masks, life jackets, and the brace position, which you must adopt if you hear brace, brace. Tak, můžeme dát krásně parking brake. Potvrdíme nastartované motory a zapínáme engine number 1. Tak, oba motory máme nastartovaný, což znamená engine mod na normal. Vypínáme APUčko, zapínáme wing light. Můžeme dát klapky na 2, parking brake na armed. Kouknout se, jak se vysunou, i když to není moc vidět. A to tam mám pocit zasnuto, ne? V kabině. Vlastně mám tam zasnuto, což při pushbacku to jsem neměl. Takže, flight control. Full left, full right, full up, full down. Full rudder left, full rudder right. Autobrakey max, zapneme taxi light. Tak, kabina je ready. Ještě tady vypneme světla, ať tě vidíme na cestu. Tak, no a my můžeme asi jet, můžeme jít na to. Takže odbrzdíme a dámy a pánové, poslední taxování na vzlétající dráhu ČSA, jdeme na to. Možná trošku nasvíceno si nechám, ať něco vidím taky. Tak jo, stojíme tady na dráze 27 levá v pařížském letišti Charles de Gaulle. Světla máme, T-cas máme, autobrejky, klapky, všechno máme. Jsme připraveni jet, jdeme na to, jdeme na to. Parking brake off, 50%. Stable, flex. Poslední vzlet ČSA je právě tady.
P1. Rotate. Positive climb rate. Gear up. Dneska to budeme mít v plném postavení. Krásně, celý takeoff. Ať si to pořádně užijeme. Výhled na Paříž, na krajinu. Poslední takeoff ČSA. Krásně do deštivého počasí, tak jak to má být. Mod na climb. Úspěšné stoupání, zapínáme autopilota, nastavíme výšku 20 000 feetů. Flaps 1, stěrače můžeme vypnout, už je potřebovat nebudeme, to stejný můžeme vypnout i takeoff lights, runway light, flaps up. Tak, standardní tlak můžeme dát na obou stranách, no a letíme krásně vzhůru, poslední let ČSA právě odstartoval tady u mě momentálně. V reálu je to až za týden, ale ten pocit, že tohle se bude dít, tento pohled piloti uvidí za týden. Tento tmavý pohled uvidí cestující. 10 000 stop, vypínáme landing light, seatbelt sign necháme ještě pro jistotu zaplý. No ale který mám samozřejmě i na volantě, to nesmí chybět, tady jsme krásně stáli. Doufám, že jste si taxování užili, tentokrát jsem to pojal v jiném stylu, aby jsme to víc prožívali, procítili jsme to. No a 27 levá dráha, zlétli jsme a takto pokračujeme směr Praha. Máme nad 10 000 stop, což už tam můžeme klidně dát finální výšku, což je 370. Můžeme se to klidně už plně rozsvítit. Ještě zatopíme cestujícím, jelikož může být tu i zima. No a to je z tohohle smutnějšího videa s posledním letem ČSA začátku všechno. Teď nás čeká tmavý let, kde nic moc nebude vidět, takže ty pohledy nebudou nic moc. Já se nějak pokusím to udělat, aby to bylo nějak dobrý. Uvidíme, jak se mi to povede. Užijte si poslední let ČSA a za chvilku jsme tu před descendem. Tak zatím. Thank you.
Tak jo, dámy a pánové, je to tu, máme tu už skoro top of descent po 52 minutách, takže dáváme pryč stůl. Jdem vyplnit approach plán, takže Q&H máme, podíváme se, 10.21, magwind máme 150/07, finální rychlost máme 142 a temperature máme 13 stupňů, no a my krásně tady můžeme už přistávat, no spíš klesat, takže můžeme zapnout seatbelt signs, no a jdeme teda na to, no, za chvilku teda uvidíme někde Prahu, bychom měli vidět. No spíš pražský letiště takhle. A jo, máme teda 13 stupňů, 7 notů rychlost. My se teda uvidíme někde dole, užijte si poslední klesání ČSA. I když teda moc výhledy krásný nebudou, jelikož je tma. Ale zase zkusím něco vymyslet. A my se uvidíme, no tentokrát se uvidíme někde víc nahoře, než je to obvykle. Takže užijte si klesání a zatím. Tak jo, dámy a pánové, vítám vás zase tady v 8000 feetech. Landing lights už máme zaplý, mohli jsme vidět, nebo já jsem teda to moc neviděl, pražské letiště, ale bylo tam. Za chvilku si zasneme i v kabině, no spíš v kokpitu. Tak a už tady pomalu točíme směr letiště. Tak dáme tam tlak 10.21 QNH, flaps 1. Tak a točíme finální zatáčku, flaps 2. Tak zapínáme ILS-ko, točíme final, už jsme teda na finalu. Tamhle krásně už můžeme vidět dráhu a jdeme přistát. Zapneme runway lights, teda take off lights a runway lights, ano. Tak jo, flaps 3, gear down. Tady krásně vedle můžeme vidět Prahu, koukneme se ještě z pohledu cestujícího, krása, krása. No a flaps full, speed breaky na armed. Tak můžeme si tu zasnout, ať tu máme krásnou atmosféru, ať krásně vidíme na dráhu. A jdeme na to, jdeme na to. Finální rychlost máme 149 notů, máme tam, mám pocit tady 142, to ještě asi sklesne. Nebo takhle to bude, to je jedno, taková rychlost stačí. Tak jo, autopilot off, mám nad ním kontrolu a jdeme přistát poslední let ČSA, poslední přistání v Praze, jdeme na to. 30, 20, retard, touchdown, reverse. Tak, reverse pryč a my jdeme krásně tady z dráhy 24, poslední přistání ČSA právě proběhlo, myslím si, že to bylo dobrý přistání.
Tak, můžeme se tu rozsvítit, ať vidíme. Klapky nahoru, speed breaky disarmed, hodina 15, přesně jak ukazoval Simbrief. Můžeme tu vypnout ILS-ko, flight directory, tady ty věci. Můžeme vypnout landing lights, runway lights, dáme taxi light, zapneme APU, tady krásně pojíždíme přes dráhu 3012. Tak a tady máme krásně naši parkovací místo 19. Tak budeme se řídit podle tamhle toho ukazatele, což teď zastavíme krásně, tam nám to ukazuje stop, takže parking brake set. APUčko máme nastartovaný, takže engine 2, engine 1, cut off. Připojíme tady GPU, tady otevřeme tady ty cargo dveře, zapneme externí napájení, rozsvítíme tu úplně. Vypneme APUčko, vypneme navigation log lights, strobe lights, beacon lights, wing lights, taxi lights, to jsme měli asi vypnout předtím. Vypneme i seatbelt signs, ať se lidi připoutají, teda odspoutaj. Vypneme IRSka krásně, vypneme všechny fuel pumpy, nebo spíš kromě těch prostředních. No a to je teď konc všechno, nebo teď konc to je úplně všechno. Tak, takovýhle, jak jsem říkal a jak jsme udělali, měli jsme approach. No a landing dneska byl minus 237, OK, to je trošičku možná víc, ale berme v potaz, že já jsem teď konc dlouho nelítal. Mám pocit, že jsem nelítal takových dobrých 3 týdny, možná víc. Takže si myslím, že 237 je za mě dobrý. A tady jsme vlastně jeli pryč, klasicky tady asi pojede i vlastně pro vás dneska, co to natáčím. No spíš co to vydávám, tak opustí drahu tady, pokud bude přistávat na 24. Kam zaparkuje to taky nevím, ale většinou Paříže parkuje někam semka, takže jsem to hodil sem. No a tohle bylo krásný videjko o posledním letu ČSA v Microsoft Flight Simulatoru. Doufám, že se vám líbilo, napište nějaký dobrý komentář, napište ještě tak F pro ČSA, nebo ČSA forever. Napište mi, jak vás tohle zasáhlo, jestli vám to je úplně jedno, nebo jestli jste taky z toho smutný, já jsem z toho velice smutný. Ale co se dá dělat, to je prostě život, s tím prostě nic neuděláme. Tak jo, dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A chtěl bych poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se už doufám uvidíme u nějakého veselějšího videa. Tak zatím čus.